Ahojte, ja sa menujem Dalibor a pracujem pro jedno prehistorické médium, ktoré tu je stále s námi. A Eliško, ďakujem za prednášku, super vizionárska prednáška, veľký nadhled. A strašně já ten social až tak moc nesleduju, takže najednou mám pocit, že se daleko víc orientuju, takže děkuju. Každopádně já vás tady zdravím, děkuju moc Jim Beam za pozvání, že si troufli mě pozvat na stage a mají velkou odvahu, protože teďka já jsem vlastně poslední věc, co vás, nás dělí od baru, které vypadá skvěle, akorát problém je v tom, že já jsem totální abstinent, takže mě to až tak neláká, ale pokusím se tolik neřečnit. Dnešní téma, digitální transformace v retailu, ono je to moje téma posledních 6-7 let, co pracuji v Google. Asi přijde mi důležitý zmínit, že pracuji v týmu, který my označujeme LCS, což znamená Large Customer Services, a to je skupina, menší skupina větších klientů, a mezi ně patří mimo jiné i Jim Beam, kde jsem dneska strávil celý den na schůzkách a v jednom kuse jsem to dopracoval až sem, takže to byl asi úspěch. Každopádně, proč to zmiňuji, je, že i celý to téma vlastně se v některých těch bodech, jak to budu popisovat, může jevit, že je trošku vzdálený a ono možná trochu je, protože to řeším primárně s velkýma firmama. Na druhou stranu myslím si, že spoustu těch věcí a konceptů se dají udělat na koleni, otočit a když člověk bude přemýšlet správným směrem a má ty skills, o kterých budu mluvit, tak si myslím, že je to dostupný pro každýho a může mu to pomoct uspět na Google nebo inzerovat na Google efektivněji. Tak, ta dnešní agenda, tři oblasti, data CRM, co je pro mě důležité jako stavební pilíř digitální transformace, KPIčka, nastavování cílů a potom poslední věc je organizační struktura a HR. Když se podíváme do toho, co to znamená digitální transformace. Tohle je velice jako odborná věc, dlouho jsem to hledal, když půjdete do Google a napíšete digital transformation, tak tohle je první odkaz, který vám vypadne. A mně přijde důležitý z toho důvodu, že se v podstatě svítím? Nesvítím. Okay. Nesvítím. Tak tam vidíte processes, culture and customer experiences. A v podstatě v kombinaci s digitálníma technologiemi, tak to jsou všechno věci, které firmy musí udělat, podstoupit nebo absolvovat k tomu, aby se nějakým způsobem posouvaly na řebříčku té digitální transformace. Z mojí zkušenosti za tu dobu jsem našel jednu jedinou firmu, kterou fakticky brzdily digitální technologie. To znamená, moje osobní pozorování, a teď je to asi nějakých 70 až 90 firm ve středoevropském regionu, byla jedna jediná firma, která neměla v ten daný moment technologie k tomu, aby se efektivně posouvali dál dopředu v digitální transformaci. A to, co je brzdilo, tak byly procesy, kultura a vlastně přemýšlení lidí o technologiích a schopnost lidí využít ty technologie, které už v té dané době měly k dispozici. A o tom je vlastně i ta moje přednáška trochu a celý to téma digitální transformace. Je to vlastně od nás. Když to přednáším managementům, tak vždycky tak jakoby skromně, abych dobře začal tu prezentaci, říkám, problém jste vy. Jo, tak jsem hodně populární klientů. Tak, proč by vás to mělo zajímat? No, protože Google a konzultantská společnost Boston Consulting Group v roce 2018 a 2019 udělali studii, která se jmenuje Dividendy digitální maturity. Maturity teď beru jako, že maturitu tady snad máme všichni znát, ale maturitu beru jako, že vyspělost, akorát se ta vyspělost mi blbě říká v češtině. Ale každopádně, co oni zjistili je, že ty firmy, které jsou víc vlastně digitálně transformované a jsou víc digitálně dospělí, tak mají větší tržby a zároveň lépe optimalizují kosty. To znamená, těm firmám se líp daří, jsou schopni rychleji růst a mají vyšší ziskovost. Oni potom udělali druhou verzi, která proběhla po covidu a zjistilo se nepřekvapivé jako skutečnosti, že ty firmy, které byly v podstatě víc digitálně transformované, to znamená na pravé straně
toho spektra, že byli víc vyspělí, tak z covidu samozřejmě vytěžili víc, daleko víc vyrostli a získali větší tržní podíl. To znamená, věnovat se digitální transformaci má velice jasný a dobrý business case a BCG říká, že je to 20% tržeb a daleko větší ziskovost. Když se podíváme do toho prvního tématu, který já beru jako tu stavební cihlu pro tu digitální transformaci, tak je to data a CRM. Ta prezentace se bude zdát, že je úplně nesourodá. Já mám takovou osobní ambici a naději, že na konci té prezentace vám to tak jakoby do sebe zaklapne a teďka vlastně dělám nějaké informační broky pro to, aby jsme potom chápali nějakou baterii informací, takovej ambiciózní scénárista. Já tohle téma vysvětluju už v podstatě dlouhou dobu různým věkovým skupinám a seděl jsem takhle v Holandsku s klientem a měli jsme 8-hodinový workshop, což překonalo Jim Beam. A tak celý den tam do nich buším, vysvětluju zprava, zleva, ukazuju a potom tam sedím se CEO, což byl takový strašně milý pán, tak 55 let. A tak sedíme a říká, Dalibore, no to byl super workshop, hodně jsem si z toho odnesl a on pak říká, no a co my teda máme jako dělat, si myslíš? A já říkám, no tak skvělý, to jsem se vám tady snažil vysvětlit 8 hodin. Ale už jak jsem byl jakoby zoufalej, tak já jsem vlastně říkal, znáte účetnictví, jo? To znamená obecný účetnictví, je to nějaký systém, který všichni znají, dá se někde naučit, má jasně daná pravidla a podle těch jasně daných pravidel se zaznamenávají finanční toky ve firmě. Jo, to je princip účetnictví, všichni ho známe. A já mu říkám, tady to já od vás potřebuji teď, abyste udělali podobnou věc, ale o všech věcech, které se dějí u vás ve firmě a zaznamenávali jste to někam, do nějaké databáze a podobně. Mám tam obrázek Excelu, protože některé ty firmy střední, dokonce některé větší, si myslí, že když to budou mít v excelovských tabulkách, takže to vlastně stačí a že oni si to potom nějak přepošlou. Nefunguje to. A teďka, co myslím tím vlastně digitálním účetnictvím? Co jsou ty věci, které retailista by měl být schopen nějakým způsobem popsat a zaktivovat ve svých datech? To znamená, že to má někde uložený, může to někdo přistoupit, nebo ideálně se to automaticky samo někam odešle. Tak v retailu u těch větších se řeší vendorský komarketingový rozpočty. Typický příklad, za velkým hráčem přijde Panasonic, že má holící strojky a řekne, my máme novou řadu holících strojků, máme tady pro vás nějaký peníze a ocenili bychom, kdyby byste to odpromovali a někde jste to tlačili. To znamená, ta firma musí být schopna rozpočítat ty peníze na ty strojky, kolik jich prodá. Zároveň jsou tam nějaké objemové bonusy. To znamená, když prodáte 10 mikrovlnných troub, tak dostanete od toho výrobce nějaký bonus v nějaké výši. Když jich prodáte 1000, tak je to jiná výše a to není úplně lineární. Co to znamená pro tu firmu? Oni musí být schopni každý den v průběhu měsíce si naplánovat. No tak teďka máme, teď je to docela jednoduchý, 29., ale představme si, že je třeba 5. září a oni musí si odhadnout, OK, kolik za září prodáme těch mikrovlnných trub a kolik vlastně bude ta naše provize, která následně ovlivní ziskovost naší firmy. A to je poměrně složitý odhadnout, vypočítat. Zároveň jsou tam nějaké techniky, kterým se říká ochrany skladu a podobné věci, které oni musí zaznamenat. Tohle všechno je poměrně složitá věc, protože tyhle čísla v těch firmách jako nerostou na stromech. To musí ten obchodník, kterýho ta firma zaměstnává, přijít ze schůzky, mít někde nějaký rozhraní, nějaký systém, do kterého napíše tenhle partner, tenhle měsíc, tenhle rozpočet na tyhle produkty a to se potom musí někam předat. Jo? A takhle vlastně jsem to celý projel, takhle to vysvětluju tomu řediteli a on tak na mě kouká a říká, to je skvělý, ale to bude trvat tak rok a půl, to je strašně moc práce. A já mu říkám, no je. A teďka si ale vlastně pochopil, co je ta digitální transformace, že je to dlouhodobý proces, do kterého ty zapojíš celou firmu a potřebuješ k tomu
vlastně to, aby oni spolupracovali, a ty si popsal ty děje, co se dějou ve firmě, do nějaké databáze, přeměnil to do dat a s tím by si mohl dál pracovat. Teď už s ním hodně teoreticky, zlepší se to. Tak, další věc, tady prosím vás, bych poprosil, abyste ocenili moji kreativitu. Tenhle obrázek má jako znázorňovat, že sklizeň je těžká v každém období. Jo, tady to vidíme u vinařů, ale my marketéři to máme stejný. A v rámci těch data CRM, to, co častokrát já vidím, je, že ty firmy mají obrovský data. Některým se to opravdu podaří, že se to všechno naskládá. Spoustu dat mají od nás, mají to ve svých CRMkách, které teda jsou různě více či méně napojený. Ale tady vlastně je důležité si říct, že ty firmy, zase ten management, se nesoustředí na to, respektive nevytváří v těch firmách prostředí k tomu, aby se ty data mohly vytěžit. To znamená, ty data tam jsou, ale ten manažer neříká těm lidem, pojďme to zkusit nějakým způsobem vytěžit, vytáhnout to z toho systému a ideálně ještě ty data zaktivovat. To, co vidím daleko víc, je, že máme nějaký data třetích stran, ať už jsou to Google publika, nebo Facebooku, nebo kohokoliv jiného, ty využijeme a je to vlastně jednoduchý. Veliká příležitost pro spoustu firem v Google, ta technologie, která to umožňuje, je Customer Match, kdy vlastně vy můžete vzít seznam vašich e-mailů, nahrát to do Google a můžou to být různý segmenty vašich zákazníků. Tak, druhý téma, velice zásadní, KPIčka a cíle. Teďka bychom se dostali do kupecké matematiky, kdy vlastně to, co já se snažím těm klientům vysvětlit, a už myslím, že se mi to za těch 7 let, co tenhle slide ukazuju, podařilo, je vlastně vysvětlit, proč my to děláme, proč celé to cvičení má smysl podstoupit. A tady tahle matematika to hezky ukazuje. Když se podíváme, nahoře mám příklad 2 produktů, telefon a mrazák. Stojí stejný peníze, akorát čím se liší je absolutní marže. Jo? U toho telefonu je marže 10%, u mrazáku je marže 30%. A teďka COS, cost of sale, to znamená, to je naše PNO. A představme si, že teda je marketingový cíl 5% PNO, což znamená nějaký ROAS, což se rovná nějakému bidu, který vy potom v tom shoppingu dáte. A od toho bidu se odvíjí nějaký počet prodaných kusů. Když si vezmu, že jsem teda prodal 10 těch telefonů i mrazáků, za 10 tisíc mám tržby 100 tisíc. Když mám procento nákladů z obratu 5%, tak moje náklady jsou 5 tisíc. Zároveň jsem prodal 10 kusů po tisícovce, takže mám marži 10 a zároveň 10 kusů po 3 tisíc mám marži 30 tisíc. Jste se mnou, já jsem matematický genius, tak jako chápu, jestli je to těžké těžký udržet tenhle těžký příklad. No pojďme dál. To znamená, když se na to podíváme, tak máme tržby 200 tisíc a máme nějaký profit po marketingu, je to hodně zjednodušený, není to celkový profit, ale profit po marketingu 30 tisíc. No a teďka typická situace u středně velkého e-shopu je, že přijde finanční ředitel a řekne, dobrý čísla, dobře si to zařídil, Fero, ale příští měsíc nebo příští rok, teď máme PNO 5, ale my zvýšíme ziskovost tím, že budeš mít PNO cíl 4. A takhle zarobíme. Jo? To jsem viděl strašně mockrát. Někdo to takhle dává agentuře a vlastně opravdu si myslí, že to takhle jakoby půjde dál. Nicméně, to, co já řeším s klienty, je, že úplně stejná situace, stejný produkty, jediný, co se liší, je, že to PNO zvýšíme na 12,5. Celkový průměrný. My si jenom řekneme, že vlastně cost of sale bude polovina té marže. Co se mi stane? Daleko nižší ROAS, daleko vyšší bid, daleko vyšší počet prodaných kusů. A teď ta matematika je vlastně úplně stejná. Vidíte, že já prodám víc kusů, moje tržby jdou z 200 na 400, náklady na marketing jdou z 10 na 50 tisíc a marže jde ze 40 na 100. Výsledná bilance je, že absolutní profit jde z 30 tisíc na 50 a zároveň v retailu, co je strašně důležitý, ta volumes game, já udělám daleko víc transakcí, já udělám daleko větší tržby, jsem větší na trhu a důležitější. A je to o tom, že celá ta hra je, že my chceme efektivně, co nejagresivněji inzerovat ty produkty, u kterých budeme mít ideálně pozitivní marži.
Tak. V rámci té diskuze o KPIčkách, tak tady tyhle schody, to je taky strašně starý slide, který se probíná různě, máme různý cíle. To všichni tady nějakým způsobem jste asi seznámeni s tím CPA, cena za konverzi, cost of sale a ROAS, tohle je trochu chyták, to je úplně stejná věc, akorát je to naopak. Ale co je potom zajímavý, tak už je cíl, že si firma řekne na ten marketing, že se bude dívat na to, jak to vyhodnocovat, jak se vlastně rozhodovat podle profitu. A samozřejmě ta nejvyšší ultimátní meta je lifetime value. Háček je v tom, co vám neřeknou na internetu, je, že aby byste se dostali na optimalizaci na profit, tak vy potřebujete, když hrajou se nějaký hry, tak vy potřebujete unlocknout nějaký nový level. Jo? A ten level k tomu, aby byste se dostali na profit v retailu, inzerci na Google, tak je něco, čemu se říká unit economy. A to znamená, že vy jste, ten unit je transakce. A vy se musíte dostat na vaši vlastně tržby, víte. Do Google Ads pošlete velice jednoduše tržby, to je vždycky hodnota té objednávky. Ale vy byste měli být schopni se dostat k tomu, abyste viděli profit, respektive nějakou úroveň marže na tu transakci. A aby to jste mohli udělat, tak musíte mít ten digital accounting, protože bez toho se tam nedostanete, nebo budete nějak zásadně moc jako odhadovat. Ale celý to je o tom, že vy v momentě padne objednávka, hnedka samozřejmě vidíme v Analytics, vidíme tržby, ale já zároveň s těma mýma klientama pracuji na tom, padla objednávka, my odhadujeme objemový bonusy, víme rozdíl, nákup, prodej a podobně a vlastně hnedka víme, jaký je profit, respektive ta hrubá marže té objednávky. A ono se to liší. Někdo je tak digitálně gramotný, že prostě pošle jenom rozdíl, za kolik to nakoupili, za kolik to prodali. Někdo posílá všechny ty marketingové bonusy, někdo posílá náklady na dopravu. Někdo dokonce Alza, to je veřejná informace, Alza do tohodle posílá, kolik lidí ten den vlastně je na skladu. A od toho odpočítává mzdy. To znamená, jak moc daleko půjdete vy k tomu hospodářskému výsledku, tak to se liší. No a potom ten poslední krok, lifetime value, tak to je zase kombinace těch dvou věcí, co my jsme si řekli. Unit economy víme a zároveň potřebujete vědět, kdo to nakoupil. Jestli je to člověk, který má šanci na to, že u vás nakoupí znovu, tak to násobíte třeba 1,3, protože víte, že on nějakým způsobem nakoupí. Nebo jestli je to chronický stornař, jo, že vlastně vám to vrátí, tak to násobíte 0,3. Jo. Ale abyste se dostali na to lifetime value, tak potřebujete dva skilly, které spolu nakombinujete a ty budou taky na úrovni té transakce. No a teďka ty cíle. Tady Anton se na mě směje, my jsme na tomhle slajdu dneska strávili zhruba 20 minut, kdy jsme vlastně s Jim Beamem drillovali to, jestli jsme sladění na tom, že přesně víme, co je náš cíl od inzerce s Googlem. Jo? Jako, není to úplně sranda, ono to vypadá easy, ale když se to potom začne kombinovat mezi sebou, tak je to docela výživná debata. To znamená základní cíl, revenue, tržby, to je jasný. Zároveň mezi ty základní cíle bereme už dneska, že se orientujete na profit a potom pro spoustu biznisů je důležitý sell-through rate. To znamená, jak dlouho nějaký ten produkt, který se naskladnil, tam zůstane a jak vlastně je rychlá jeho obrátka. Potom samozřejmě toto jsou všechny nějaký cíle, kterými různý firmy v nějakým různým svým jakoby fázi řekly, že by chtěli řešit a že by chtěli, aby vlastně inzerce s Googlem naplňovala toto jejich jako obchodní cíl. No a teď se dostáváme zase trošičku víc do detailu, jdeme úplně high level CEO, kde si vysvětlujeme účetnictví do shoppingu. Jo? A tady v rámci shoppingu je potřeba takhle. BCG má svoje jakoby schody vyspělosti a tomuhle já skromně říkám Daliborovi schody vyspělosti. Víte, jak my konzultanti potřebujeme mít vždycky nějaký schody, takže tohle jsou moje. Ale v podstatě to je zase jenom vypozorovaný to, s těma firmami, jak se s nima pracuje. To znamená nula, úroveň nula je PNO. Kdo z vás tady teďka, to je možná blbost, že nevím, tak kdo z vás je dostatečně odvážný na to, aby se přihlásil a řekl, že v podstatě s Googlem dělá shopping a jeho cílem je PNO? Je tady někdo takovej, kdo ještě dělá na PNO?
Super. Tak to mám radosť. Tak. A potom ty druhý, ta vlastně jednička, dvojka a trojka, čtyřka se dělí tím, jakým způsobem tu informaci já aktivuju. Jednička, dvojka je feed, to znamená, to jsou informace, které vy přidáváte do merchant centra, do feedu. A trojka, čtyřka jsou ty, které vlastně se importují pomocí konverzní akce. Když se podíváme na tu jedničku, tak to je Product Margin Group, to dělá spoustu firem, že vezmou, tak dobrá, tak tyhle tenisky, to je ten příklad mrazák a telefon, jo? To je vlastně marže toho produktu, toho jednoho daného produktu. Takže telefon vychází hůř, mrazák vychází líp. V čem je to ale zrádný, tak jsou případy z praxe. Tak si vezmeme třeba, že budeme grupovat všechny produkty podle marže toho jednoho produktu. Takže jsme biznis kontaktních čoček. A v tomhle biznisu máme čočky, které jsou levné a mají relativně nízkou marži. A potom máme Rostock, který je trošičku dražší a má ale vysokou relativní marži. Takže si to uděláme podle těch skupin a zjistíme, že teda marže čoček je nízká, ROAS musí být extrémně vysoký a my se nedostáváme do těch aukcí, protože prostě je to levný a má to nízkou relativní marži. Problém je v tom, že ta transakce je častokrát, že si někdo objedná dvě nebo tři kontaktní čočky a k tomu si přihodí ten Rostock. To znamená, celková marže té objednávky je vyšší, než je samostatná marže těch čoček. A co by se stalo, když my půjdeme tou cestou číslo jedna, tak my vlastně se dobereme špatných výsledků, protože my ten biznis budeme zařezávat. Další příklad jsou tepláky. Vezměte si, že třeba Lidl má tepláky, stojí 250 Kč, nějaký dětský tepláky a na ně si napočítá marži. Oni mají nebo měli dřív dopravu zdarma 1000 Kč a průměrná hodnota objednávky byla skálopevně někde nad 1000 korunama. To znamená, oni když by šli po těch jedných teplákách a brali, že člověk přijde, koupí si jedny tepláky a zaplatí, tak by bidovali extrémně nízko, protože ta marže jedných tepláků není zajímavá. Ale my se na to musíme dívat tak, že ten člověk přijde a koupí, když má dvě děti, dvoje tepláky a dvoje mikiny, aby se dostal na tu tisícovku. A to vlastně znamená, že ty jedny tepláky za 250 korun z marží třeba stovku najednou vygenerují 400, protože jsou tam ty kusy oblečení 4. Jo, takže vidíte, jak ta jednička je zrádná. Zároveň dvojka je, že už si to takhle spojíme. Tenhle produkt vygeneruje v průměru takovouhle hodnotu objednávky a takovouhle marži. Problém je v tom, že v momentě, kdy už někdo umí udělat dvojku, tak už vlastně dělá unit economy a v tu chvíli nedává smysl to dělat. To už dává smysl to importovat do účtu. To znamená, je to velice zrádná situace, protože na nule nikdo nechce být, to se nikdo nepřihlásil, jednička je špatně a když umíte dvojku, tak ji nechcete dělat. To znamená, máme buď to nulu, anebo jdeme na trojku. Jo? A ten, kdo zkouší, máme klienty, kteří zkoušeli, udělali jedničku a řekli, no ono to nějak nevychází a tohle. A potom bychom se podívali do nákupního košíku. To je jednoduchý trik, když jdete do účtu, podíváte se na předdefinované reporty ze shoppingu, tak jste schopni si vyreportovat za jakýkoliv období cenu toho produktu, a zároveň vidíte průměrnou, to znamená value over conversion, hodnotu objednávky. A zjistíte, že u naprosté většiny transakcí se hodnota objednávky liší od ceny toho produktu. Co to znamená? Buď to si koupili jiný produkt, koupili si ještě něco navíc, nebo si koupili nějaký levnější produkt. Jo? To znamená, na tu jedničku opravdu to je velice zrádný. No a potom tady je vlastně situace, kdy dojdete na tu trojku, začnete importovat marže a to byla moje situace. S prvním klientem, když jsme začali importovat marže do účtu, tak jsem si říkal, tak to bude easy. My to tam nahrajeme, potom si vezmeme nějaký PNM 45-50% a já budu jenom v Google chodit na obědy a hrát ping-pong. Jo? Ale ono se to nestalo, protože ta realita je daleko složitější. Jednak tu firmu to jakoby brutálně prověří. A prověří to v tom, že najednou se úplně změní skladba produktu, který prodávají. Top sellery, třeba v elektronice top sellery, který jsou drahý, ale mají nízkou marži, tak jsou najednou daleko méně inzerovaný a daleko víc, než televize se prodávají ty držáky na zeď.
Jo, daleko víc než telefony se začnou prodávat obaly na ty telefony a podobně, což vytvoří tlak na to salesové oddělení a oni začnou si stěžovat. Proč? Protože marketing má KPIčko profit a tržby, teda a sales jsou na tržbách, což jsou vlastně trošičku konfliktní věci. Dokonce v některých firmách se potom stalo, že salesové oddělení začalo do těch tabulek, kde mají vyplňovat ty objemové bonusy, tak oni na to přišli, že když tomu objemovému bonusu přihodí ještě jednu nulu, takže ten systém to nabere a začne agresivně bidovat ten jejich produkt. Jo? Takže potom na boardu bylo veselo, že salesáci tam dávali něco jiného a marketing to bidoval a nikdo vlastně neměl pravdu. Ve skutečnosti, co se potom stává těm inzerentům, je, že oni mají metriku navíc, podle které to můžou optimalizovat. Každý chce růst tržby, ale v momentě, kdy do účtu se importují marže, tak byste schopni růst tržby stejně rychle, možná rychleji, ale na těch produktech, u kterých máte jistotu, že si udržujete tu profitabilitu, kterou byste chtěli. No a jak to vlastně, proč to celý děláme? Proč tohle cvičení potřebujeme podstoupit? No to je proto, že Google ještě není úplně předpotopní, mám naději, a stále se snaží inovovat ty svoje řešení. A to je nějaká cesta. Kdo z vás tady dělal marketing digitální před třeba 7 lety? Kdo už tady byl v digitálním marketingu před 7 lety? 1, 2, 3, 4, 5. Wow, OK, tak vy si to možná ještě dost jakoby pamatujete. A před těm mnoha lety se ta celá debata je o tom. Vlastně, celý smysl výkonnostních marketingu je, když to hodně zjednoduším, jedna jediná věc. A to je určit cenu za klik. Jestli na to, když někdo hledá syrovátkový protein, má být cena za klik 35 centů, anebo jestli má být 39 centů. A tohle je celý, proč my to vlastně děláme. Samozřejmě Google tím hodně pomohl smart biddingem. Ale back in the days struktura kampaní hrála zásadní roli. Zároveň bidding se dělal manuálně pomocí nějakých skriptů, každý měl nějaké svoje řešení. Přidávání a práce s negativními klíčovými slovy hrála brutální roli a zároveň celé to odvětví bylo jakoby hodně manuálně náročné a na to jste potřebovali hodně lidí. Tohle je výkonnostní tým Alzy, vidíte, kolik tam vlastně bylo lidí, jo? Jako poměrně dost. A jediné, co přetrvalo zub času, tak je PPCB. No a ta situace teda potom vypadala nějak takhle. To znamená, že největší přidaná hodnota nebo ta příležitost pro to, jak ovlivnit ten výsledek, byla v rámci účtu, ať beru tím jakoby rozhraní anebo editor. Jo, Google AdWords se to jmenovalo. A v podstatě byly situace, kdy měl nějaký klient, měl agenturu nebo freelancera, nějakým způsobem mu to šlo, potom se rozhodl, že není spokojený a vytendroval si jinou agenturu nebo si najal nějakého jiného freelancera a z měsíce na měsíc, protože on si přinesl vlastní skripty, měl jinou strukturu kampaní, jinak pracoval s jakoby tím inventory managementem a byl schopen udělat z měsíce na měsíc o 30% lepší výsledky, třeba i o 50. Tohle je situace, kterou my už dneska horko těžko vidíme v těch účtech, protože Google zlepšuje ty svoje nástroje, do všeho dáváme machine learning, chápejte smart bidding, a zároveň vlastně ta hra se přesunula hodně do feedu. Když se podíváme, tohle jsou poměrně staré čísla, dneska už je to víc, ale shopping je z feedu, DSAčka jsou z feedu, inventory kampaně jsou z feedu, display remarketing je z feedu, prospecting taky častokrát z feedu. Jo, to je hodně jako o automatizaci Antonova přednáška, kdy vlastně Jim Beam to dneska velice provozuje a Jim Beam je v tomhle vlastně jeden z nejpokročilejších inzerentů v regionu. Ale to, co my si z toho bereme, je, že naprostá většina těch transakcí a těch tržeb jde přes feedy. A ta situace v roce 2018 až 2022, 2018 jsme představili smart shoppingové kampaně, tak vypadala následujícím způsobem. AdWords se přejmenovali na Ads a zároveň ta hodnota, která se vytvářela v tom rozhraní, se daleko změnila, ona se zmenšila. A přesunulo se to na to, že se pracuje s feedy a zároveň na reporting těch konverzí. A teď to vytvořilo takový paradoxy. Hodnota, kvalita a volatilita těch reportovaných konverzí do účtu je to, co nejvíc rozhoduje o tom, jestli vy budete spokojený nebo nespokojený inzerent s Googlem. No proč? Protože ty algoritmy si to naberou a smart bidding podle toho vlastně rozhoduje,
jestli se bude platit 34 centů anebo 39. To znamená, to, co vy tam posíláte, jestli jsou to tržby, jestli je to profit, jestli je to hlubá marže 1, 2, 3, 4, 5, tak to je to, co teďka nejvíc rozhoduje. Ale v realitě většina těch výkonnostních marketérů se tam nedívá a nemá možnost tohle ovlivnit. Jo, tohle trvá roky, ty firmy řeknou, vůbec nemáme šanci, to dělá někdo na IT, my k tomu nemáme přístup, já prostě dostanu budget, lidi a musím dodat tržby. Jo? Tak to je první paradox. No a ten druhý paradox, to je úplně to stejný. Performance manager stále větší a větší cíle, ale nemá možnost ovlivnit to, co je v tom feedu. Jaký tam budou obrázky, jaký tam budou popisky, jaká bude ta kvalita, že by si přidal nějaký dodatečný atributy, že by si něco jakoby počítal do těch custom labels. To znamená velice složitá situace. No a od roku 2022, to už vy vnímáte určitě, je Performance Max. To znamená, ta příležitost v tom účtu se ještě zmenšuje a to, kam my se jako výkonnostní marketéři musíme dívat, je mimo toho účtu, a snažit se tomu systému poskytnout co nejlepší data a je to merchant feed a je to reporting konverzí. To, co mi fungovalo tady v tomhle procesu, určitě je commercial director, což je někdo, kdo má na starosti sales a marketing, přesně z toho důvodu, aby ty KPIčka nastavoval společně a v těch firmách byli schopni si to vykomunikovat. Zároveň, co se zásadně změnilo, je role performance manažera. Performance manažer je dneska jakoby designer nebo architekt, té digitální transformace v těch firmách, protože on je ten, který ze všech lidí ve firmě nejvíc potřebuje tyhle data k tomu, aby mohl uspět. Leč spousta firm vnímá job performance manažera, že tady máš budget a tady máš 5 lidí, který teďka dokončili vysokou, ty je to naučíš a oni to budou klikat. Jo, a furt dokola oni se něco naučí po roku a říkají si, dobrý, už něco umím, jdu do Agošky, čau. Jo, a znovu. A on tak zase jde na tu univerzitu, zase někoho vezme. A vlastně furt dokola a do toho ještě se mu stále zvyšují ty targety, protože CPCčka rostou a konkurence nespí. Jo, to znamená, to se změnilo v tom, že ty nejlepší performance manažeři dneska jsou jako hodně biznisoví lidi a jdou dovnitř do té organizace a snaží se získávat ty informace a ty data a tu kontrolu nad tím, co bezprostředně ovlivňuje jejich job a jejich výsledky. A zároveň se změnila ta role toho specialisty. Jo, tohle je, to dělal Petr Bureš z Julabu, kdy my jsme se o tom nějakým způsobem bavili, jakým způsobem dneska vypadá ten specialista a co jsou ty skills, který on má mít. Jo, a tohle napsal on. Máme dokonce klienty, kteří říkají, pokud někdo chce u nás dělat PPCčka a neumí Python, tak vlastně vůbec ho nezveme na pohovor. Jo, ale ono je to o tom, že se změní to, že PPC specialista, nebude jich tam 15-20 a nebude to entry level job, ale budou tam 3-4 velice zkušení týpci, kteří umí programovat, baví je to a řeší ty věci abstraktně. A už se to dneska děje. Jsou firmy, které takový lidi mají. Tak, končím. Digitální transformace je proces, který je dlouhý, je náročný, ale já jsem přesvědčený a zároveň ty výsledky, které my dosahujeme s klientama, který to nějakým způsobem projdou, že má smysl se do toho pouštět a že se to určitě zaplatí a že je to dobrá investice. Zároveň, co bych doporučil, přemýšlet nad ERPčkem, jaký data budete sbírat, kam je budete posílat a jak je vlastně dostávat do Google a pamatovat na to, že to, o co nám jde, je určit cenu za kliknutí. A zároveň v momentě, kdy budete přecházet a tu firmu přesouvat z tržeb na marži, je potřeba si sednout se skladníkama nebo s někým, kdo to plánuje, protože se budou prodávat jiné produkty, salesáci budou takový nervóznější a na marketingu budete mít taky dost práce. No a v neposlední řadě, to už tady byl dotaz na Antona, my se musíme přizpůsobit té technologie, trošičku vyvinout ten náš skill a mám pocit, že spoustu PPC specialistů se jim dařilo, protože byli takový jakoby důslední, dělali to a vlastně urvali to na takovou tu pečlivost a obrovský penzum práce. A já vlastně to vidím tak, že budou vyhrávat ty jakoby líní specialisti, který nebudou, jakmile už mají dělat něco 6x nebo 7x, tak si řeknou ho, to ne. Já najdu nějaký způsob, jak já to zautomatizuju a udělám to vlastně pro všechny kampaně, pro všechny produkty nebo pro všechny země. Tak jdeme na bar. Tak děkujeme Daliborovi.
We'll be right back.